Čau, takže my se teď nacházíme ve vinařské oblasti Milotice Šidleny. A já teda udělám, možná druhý pokus s nasátím burčáku do koštýře. Zde máme červený burčák, je to Cabernet Sauvignon a následně ochutnám. Takže jdeme na to. Je to neuvěřitelné, ale povedlo se. Tak, tady máme takový vzoreček, tady toto tam pustíme, to není škoda. Tak, a teď uděláme degustaci. Pozor na koštýř. Výborný. Burčák Cabernet Sauvignon. Lahodný, je vidět, že už je trošku i na přechodu, ale ten píše.